Takže čau lidi, tohle je part 2. Jak už jsem minule zmiňoval, je tady tahle čili omáčka. Omlouváme se za minulý video, první díl. Bacha, tady na to spadne. Měli jsme to špatně nastavenýho, tak teď už se to nestane. Ale jako prosím vás, podívejte se na to, stojí to za to. Tak fajn, takže čili vole. A minule jsem začínal já, takže ty kde Pipek? Já jsem ho vypek. Ne, já to na to vůbec koule. Koule nemám 38. Jsem byl ve Větnamu. Já jsem si staturoval ne. Děláš, a kdybys nějaký měl. Ježiš, to je koko. Ty vole. To je kokopiča. Myslíš, že to bude mimo záběr. Tam je řemíko. Já vám ukážu, jak mizím jako Spiderman. Je čumne a ono mě nebude vidět. Kurva. Tak Šlápl si do toho. já šlápl do spermatu. Mimochodem je to jeho semeno. No to víš jo. Tak, Martin. Udav se. Dělej, to dá. Ty já nevím, kolika toho je. Pipas je nejlepší. Porazí ho 1, 2, 3. Sparta. Já faním Plzní. A je to tady. Co děláš, vole? Jo, kapka, vole, jo. Martin. Jaké máte pocity, pane Pipek? Mluvte. Zde, do vašeho oblíbeného. Držu. Jak se cítíte? Ale jo, jde to. Jde to. Ale už ne. Jo, jestli to sleduje Martinova máma. Tady má špinavou mikinu, jo. Doufám, že mu za to doma vyhubujete. Takže, jako lidi. Tak jde na řadu největší borek z tohohle večera. Plyn na tebe. Musím se rozkřičit. Ale jo, už to jde. Kurva. Hele, ve 48. jsem dělal závodní wrestling. Tak to jsem nepleť a šoupni to do sebe. No jo, to mám rád. Je... Kurva, prdele. Tak jsi se trochu vystříkal. Že je to tam? Je, dobrý, je. Tak pořádně. Tohle dělám pro vás. A jdou peníze, hele. Dobře, dostaneš. Jestli to sleduje Hořínek, tak my bychom se měli jmenovat Jakub Plamen Křížek a Jakub Martin Desčurák Pipek. Ne, Plamen Pipek neboj. Tak kde se na to? 1, 2, 3. Chlumci to na 3. Ty vole, to nejsteče. Dej si to nahoru, vole, ať je vidět, kolik jsi tam nalil. Aha. Ještě, ať no. Dobrý. Já vím, byl jsem na kurzu nemluvit prostě. Do zadku! To je krucifix! Na hovňouse! Já se tady asi pokadím! No, nic nám z toho neubylo. Ty vole. A tam pořád stejně. Ranní rozcvička. Do prdele. Kam ten chlebák jde, vole? Ty vole, jak to brzdí? Normálně si rozbiješ hubu. Správně, tak to brzdí. Lidi, tohle vyzkoušejte. Kurva, mě ty kaskaderský kousky jednou zabijou. A mě snad ne. Na nic si zapomněl na svýho kamaráda.
něčeho šlápnu. Drobeček jde na to! Do nosu ne, Markine, to není spray. Když se to vystříká. Aha. Veselý Vánoce, veselý Vánoce. Chutná, chutná, dej si. Mňam. Dej si. Počkat, Martin. Ježiš, to je kokoska.